Malý Tom Riddle prožíval dětství v sirotčinci, který mu však nikdy nebyl opravdovým domovem. To, kolik času strávil mezi jinými dětmi, mu ale velmi rychle dalo pocit výjimečnosti, jelikož v sobě prostě měl něco, co jiní ne. A moc dobře si to uvědomoval. Svých schopností zneužíval k nehezkým věcem už v takto útlém věku, ale nikdy nevěděl, kde je získal a co jsou vlastně zač. Když se tak na prahu jeho pokoje v sirotčinci objevil Albus Brumbál a oznámil mu, že je ve skutečnosti kouzelník, okamžitě tomu uvěřil. Byl také přesvědčen, že pokud byl někdo z jeho předků kouzelníkem, musel to být otec, jelikož matka by určitě nezemřela, kdyby uměla kouzlit. A právě o Voldemortově otci bude toto video. Mladý Riddle byl hned od počátku studia jedním z nejlepších v ročníku. Učitelé si ho povětšinou oblíbili a on velmi rychle získával popularitu i mezi spolužáky ve Zmiozelu. Kromě učiva měl však Tom ještě jednu velkou zálibu, a to bloumat po hradě, odhalovat jeho tajemství, ale také pátrat po své minulosti. Byl naprosto přesvědčený o tom, že musí mít kouzelnické předky, a to ze strany otce. Ať ale pátral v pamětní síni, knihovně nebo kdekoliv jinde, nic z toho nepřinášelo kýžené ovoce. Jméno Riddle nenašel ani na plaketách za mimořádné služby škole, v soupisech prefektů a jiných významných studentů, ba dokonce ve fanfrpálových statistikách. Nakonec si tak musel přiznat, že jeho otec ani nikdo z jeho příbuzných do Bradavic nechodil. Tehdy se zřejmě definitivně zřekl svého jména. Už jako dítě v sirotčinci jej neměl rád. Tom bylo přece tak tuctové. Na světě je obrovská spousta Tomů a tak nejspíše právě tehdy začal naplno inklinovat ke svému pseudonymu Lorda Voldemorta. Pátrání po svém původu se však nevzdal ani potom. Musel se ale zaměřit na rodinu své matky, u níž nevěřil, že měla kouzelné schopnosti, jelikož zahynula tak hanebně, aniž by se pokusila pomocí kouzel zachránit. Věděl, že jeho prostřední jméno je Royval a patřilo dědečkovi. Právě podle něj v knihách objevil příjmení Gaunt, které patřilo k nejčistokrevnějším rodům. Možná šlo o genealogii kouzelnických rodů, pozdější oblíbenou knihu Skřítka Krátury. Zmíněný rod měl navíc být přímým příbuzným legendárního zakladatele školy a i jeho koleje, Salazara Zmiozela. Tohle zjištění mu bez pochyby do hlavy vsadilo myšlenku, že je Zmiozelovým potomkem a možná dědicem. Dříve, než se doopravdy vypravil po své rodině pátrat, dokázal si to i nepřímo ověřit. Objevil vstup do tajemné komnaty. Z ní vypustil Baziliška, který měl očistit školu od mudlovských šmejdů a tím vším způsobil v Bradavicích chaos. Když však jedna ze studentek zemřela a hrozilo, že škola by mohla být už od června 1943 uzavřena, své činy hodil na Hagrida a sám překvapen, jak jednoduše mu to vyšlo, zařídil, aby nemusel tak brzy zpět do sirotčince. Profesor Dipper mu dokonce říkal, že by mohl být schopen zajistit výjimku, aby mohl v Bradavicích zůstat i přes léto. Jestli tomu tak ale ve skutečnosti bylo, nevíme. Smrt Uršuly Warrenové mu podle dostupných zdrojů navíc měla posloužit ke stvoření prvního vitriolu z deníku. Já si tím ale nejsem jistý, jelikož Uršula nezemřela přímo jeho rukou, navíc později zjišťoval, co by se kouzelníkovi stalo, pokud by vitriolu tvořil více, a jak budeme řešit v další části videa, existuje další okolnost, která mě osobně dává daleko větší smysl, že by byla momentem vytvoření prvního vitriolu. To vše jsou ale jen spekulace. Každopádně Tom Riddle v tuto dobu už určitě věděl, jak vitriol vytvořit a také byl rozhodnut, že něco takového chce provést. Co ale víme jistě je, že v srpnu tohoto roku se Tomovi konečně podařilo dorazit do Malého Visánku, kde očekával setkání se svými příbuznými. Když však dorazil do chatrče Gauntových, dočkal se útoku svého strýce. Morfin si ho v první moment spletl s jeho otcem, na kterého byl Tom velmi podobný. Když však Voldemort promluvil hadím jazykem a chopil se hůlky, jeho strýc pochopil, že nemůže jít o Riddla staršího. Vždyť ten byl i o hodně starší než on. Když si Tom svého strýce prohlížel, byl zklamán, koho vlastně objevil. Dozvěděl se však mnoho. Morfin mu objasnil, že on i jeho otec byli v Azkabanu a on se vrátil později. Zatímco jeho otec Royval, kterého Tom původně hodlal vyhledat, zemřel už před lety. Za všechno podle jeho slov mohla jeho sestra. Nejenže utekla s mudlou ze vsi, ale odnesla sebou i medailonek, který měl patřit jejich nejstaršímu předkovi. Morfinovi tak zůstal jen prsten s černým kamenem se znakem Peverellů. Toma vše šokovalo. Jeho otec tedy byl obyčejný mudla ze vsi. Navíc opustil jeho matku, když se dozvěděl, že byla čarodějka. Podle Albuse Brumbála to však bylo trošičku jinak.
A to tak, že Meropatoma očarovala pomocí lektvaru lásky a později, když byla těhotná, uvěřila, že ji neopustí, i když mu ho přestane podávat. To se ale nestalo, což Meropu zlomilo, přestala používat kouzla a živořila až do narození syna. Tohle celé zjištění spojené s tím, že jeho otec vlastně teď sedí v teplíčku v nedalekém honosném sídle, ho rozzuřilo. Redl pozvedl hůlku, očaroval strýce a vzal mu nejen ji, ale i prsten. Měl jasný plán pomsty. Další události nejsou přímo popsány, ale dá se velmi dobře odhadovat, co se stalo. Redl přišel ke statku a zaklepal na hlavní dveře. Je otázkou, kdo přesně mu otevřel, ale každopádně už to pro něj musel být šok. Vždyť vypadal stejně jako mladý pán domů. Možná, že jej dokonce pozvali dál, kdo ví. Každopádně to měl jasno, co provést. Zprovodit ze světa všechny svoje mudlovské příbuzné. Řekl bych, že nejdříve zabil své prarodiče a otce si nechal nakonec. Nejspíše mu musel sdělit vše, co si o něm myslí a vychutnal si ho. Věřil bych, že ho i mučil, byť podle slov patologa, který mrtvé později prověřoval, měli všichni v obliči jen zděšený výraz. Každopádně Tom jistě použil 3x draženou kletbu a usmrtil všechny své příbuzné z otcovy strany. Navíc prsten, který ukradl strýci, právě vraždou svého otce proměnil ve vitál. Věřím, že právě taková vražda by mu k tomu přišla velmi patřičná. Tenhle skutek byl pro něj opravdu významným, jelikož si jim de facto oprostil od jména, které nenáviděl. Po tomto skutku se vrátil do chatrče a hůlku, kterou k vraždám použil, vrátil do rukou Morfina a upravil mu paměť tak, aby byl přesvědčen, že to právě on všechny zabil. Smrt jeho otce mu navíc posloužila i v budoucnu. Možná už tehdy si to uvědomoval, i když nečekám, že by věřil, že ji někdo dokáže porazit. Kost otce darovaná nevědomky, totiž byla součástí černé magie, která měla vrátit Voldemortovi tělo a sílu, jakou měl, než o něj přišel. Přesně tak tomu ostatky jeho otce pomohly o několik dlouhých let později na hřbitově. Vražda jeho otce mu tak přinesla nejen uspokojení, ale v budoucnu i znovu zrození. A tak mu byl ten, kdo ho jako dítě odvrhl, alespoň do jisté míry užitečný. Já doufám, že se vám video, ve kterém jsem se snažil rozebrat, proč a jak Voldemort zabil svého otce, líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když dáte videu like a případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u další podrvy hodinky, magické sedmičky nebo jiného videa.